Všichni vás zdravím, jmenuji se Olga Bernátová. Momentálně pracuji v knihovně Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně, kde se mimo jiné zabývám také marketingem a PR. A kromě toho jsem aktivní ještě v rámci skupiny Guerrilla Readers, která vznikla v rámci Apples projektu a kde se teďka zabývám F-marketingem pro komerční sféru. Já budu dneska mluvit o social media marketingu a o knihovnách. Samozřejmě sociální média můžou knihovny využít ke spoustě věcí. Můžou je využít ke komunikaci uvnitř organizace, k síťování odborníků, můžou je využít jako nástavbu služeb, nebo je můžou zapojit do informační výchovy. Ale nejvíce se na těch sociálních médiích ty knihovny propagují. Když na tady toto téma přednáším, tak se mě vždycky všichni ti knihovníci ptají na spoustu věcí a ptají se mě pořád na ty stejné věci. Kromě toho, kolik to stojí peněz, kolik to zabere času a co všechno musí umět, se mě taky ptají, jestli to má vůbec smysl. Jestli ty sociální média nejsou prostě nějaký výstřelek doby a jestli nám za 2 roky ten Facebook prostě nezruší a oni celou tu práci, co tam vybudovali, budou muset dělat někde znovu, někde jinde. Já doufám, že na tu otázku odpoví krátké video, které vám teďka pustím. Možná jste ho někteří z vás už viděli, je to docela známé video, jmenuje se Social Media Revolution. Je to video za 1000 slov, které vám řekne, jak si momentálně sociální média stojí ve společnosti, jaký byl jejich nástup. Jsou tam různá zajímavá data, která by měla právě odpovědět na tu otázku, jestli mají sociální média smysl. Takže si to video pustíme. Thank you.
vám to video líbilo, ale je tam spousta zajímavých věcí v tom videu. Například, že pouze 14% lidí, je to teda z amerických výzkumů, důvěřuje reklamě a ten zbytek důvěřuje tomu, co jim doporučí jejich přátelé a jejich kontakty někde v sociálních médiích, někde na internetu, na Facebooku. Nejvíce nebo nejrychleji rostoucí segment na Facebooku jsou teďka ženské mezi 55 a 65 lety. Spoustu dalších zajímavých věcí. Strašně důležité je vědět, s kým se v prostředí sociálních médií bavíme. V současné době mám ten pocit, že ne všichni, kteří se propagují v tady tomto prostředí, chápou, že se baví převážně s věkovou skupinou 18 až 30 let. Tam je sice, tady na tom grafu vidíte ty průměrné věky, které jsou poměrně vysoké, ale když si vezmeme ty jednotlivé věkové skupiny, tak ta věková skupina 18 až 30 je nejsilnější. Jinak je to součást celé infografiky od toho Flowtownu, oni tam dále ještě uvádí, že právě lidé, kteří mají více než 40 let, zase méně sdílí, méně se připojují na stránky, méně tvoří širokou jakoby síť kontaktů. To dělají hlavně lidé 18 až 30 let. Proto já budu dneska mluvit hlavně o marketingu, který bude zaměřený na tady tuto věkovou skupinu. A doufám, že si i do budoucna knihovny konečně už uvědomí, že se s tady touto věkovou skupinou baví. Protože co se týče českých knihoven, tak ty mají relativně dobře zvládnutý minimédia marketing. Minimédia marketing to je pojem, který používá Levinson ve své knize Guerrilla Marketing a znamená to takový ten malý klasický marketing, jakože děláte plakáty a letáky a tak dále. To ty knihovny dělají. Všechny dělají nějaké plakáty, vydávají nějaké newslettery. Otázkou je potom samozřejmě, jaká je kvalita a úroveň tady těchto materiálů. Co se týče online prostředí, tak ačkoliv už mnohé knihovny jsou třeba na Facebooku nebo na Twitteru třeba už 2 roky, tak pořád bych to označila jako pokusy začátečníka. Nevyužívají všech funkcionalit, které jim to prostředí nabízí. Dost často pořád nechápou ty základní pravidla, z nichž to nejdůležitější je, že se tam bavíte hlavně s tou věkovou skupinou 18 až 30. Hodně tápou, hodně chybují, nevzdělávají se, nečtou, pomalu, prostě jsou málo flexibilní, všechny změny probíhají strašně, strašně pomalu. Já tady mám ukázku, vzala jsem si hodně špatnou Facebook stránku Národní lékařské knihovny, která nepochopila, že Facebook je prostředí pro komunikaci a vytváření vztahu. Vidíte, že tady neprobíhá vůbec žádná komunikace, neprobíhá tam vůbec žádná interakce a ty příspěvky k tomu ani nevyzývají ty uživatele. Je to prostě vyloženě skopírované z novinek na webu. K tomu ten Facebook neslouží a logicky je ta stránka potom neúspěšná a bez interakcí. Vedle mám příklady vlastně titulků blogových příspěvků českých knihoven. České knihovny mají nějaké blogy, je poměrně těžké je najít, jsou docela špatně optimalizované pro vyhledávače. Většinou neobsahují ani žádné nástroje na sdílení, to znamená, nikde jsem tam třeba nenašla tlačítko, abych to mohla rychle nasdílet někde na Facebooku nebo na Twitteru. A většinou mají téměř nulový počet komentářů. Proč tomu tak je? Proč ty blogy jsou takové, jaké jsou? První a moje úplně nejoblíbenější věc, co dávají knihovny strašně často na blogy a dávají to hrozně často i na Facebook a na Twitter, je, že mě zvou na nějaké školení, kde mě naučí hýbat myší a otevřít si webový prohlížeč. Člověk, a ať už je to mladý člověk, nebo je to důchodce, který si tady tuto informaci přečte na blogu, nebo si ji přečte na Facebooku, už očividně s tou myší hýbat umí. A už očividně si umí otevřít ten prohlížeč, protože jinak by si to nepřečetl. Proto je ta informace úplně irelevantní. A proto taková informace má pak úplně nulové interakce. Dál knihovnické stezky. Hrozně jsem se těšila, až si otevřu tady ten příspěvek, říkala jsem si super, tak třeba tam bude nějaký výzkum o tom, jak muži čtou nebo nečtou, do toho mi tam nazdílí nějaké video z YouTube nebo mi tam udělají nějakou infografiku a dočkala jsem se toho, že tam byl nějaký odstavec, kde si nějaká knihovnice, která má nulový status v blogerské komunitě, prostě někde posteskává, že ti muži prostě nechodí do té knihovny a že tím pádem asi nečtou. To je příspěvek, který si já přečtu jako knihovnice, protože mě zajímá, o čem píšou a možná mám podobný problém,
ale kdybych byla někdo zvenku, tak mě to vůbec nezajímá. A pravděpodobně to ani nebudu sdílet. Máme rádi Ferdu Mravence nebo návštěvy dětí ze základní školy. Jasně, návštěvy dětí ze základní školy, tak si to přečtou ti rodiče, kteří jsou nějak počítačově gramotní. Ale Ferda Mravenec, já nevím, mě je 25 a jako Ferda Mravenec už je úplně mimo moji ligu. Jo? A nemyslím si, že jako desetileté dítě, které vlastně ještě ani nemůže mít legální profil na Facebooku, si mě něco takového půjde přečíst na knihovnický blog. Potom nová světelná tabule, jo? To je zase typický příklad neblogového příspěvku, informace, která má být na novinkách na webu. Nevím, jak chcete psát blogový příspěvek o nové světelné tabuli, pokud to nemá být nějaká glosa nebo nějaký fejeton. Jo, takže takhle to momentálně vypadá. Nevím, jestli se mnou souhlasíte, ale já mám ten dojem, že to není úplně tak, jak by to mělo. Knihovny, pokud se chcou dobře prezentovat v prostředí sociálních médií, a nejenom v prostředí sociálních médií, musí být in, musí být trendy a musí být nejenom moderní, ale také módní. Moderní knihovna znamená to, že knihovna má nějaké moderní služby, má nějaké moderní technologie, pravidelně něco inovuje a nabízí jakoby ve své kategorii to nejlepší. Módní knihovna, nebo slovo módní, znamená, že je ta knihovna zapojená do běžného života lidí. Že je v těch týdenních plánech těch lidí, že je to něco, co dovytváří jejich image. Když se potkám s kámoškou, tak jí třeba řeknu, že jsem včera byla v nějaké kavárně a mají tam strašně dobré latte a si tam zajde. Nebo jí řeknu, že jsem se včera dívala na Black Swan, protože o tom všichni psali na Facebooku, že je to prostě buď úplně blbý, nebo je to úplně dobrý. A tak jsem šla a podívala jsem se na to. Ale nestane se mi, že bych za ní přišla a řekla, včera jsem byla v knihovně a tři tečky. Jo, lidi se tím nějak jakoby pravidelně nechlubí. Jo, ani to nějak, knihovna samotná nijak nedovytváří image toho člověka. A to je právě špatně, to by se mělo jakoby změnit. A cesta k tomu, aby byly knihovny součástí života lidí, je hrozně dlouhá a není to boj jedné knihovny v lokálním prostředí, ale je to boj všech knihoven v České republice, které se musí snažit změnit zažitá paradigmata, typu všechny knihovnice mají šedý svetr a mastné vlasy a musí tam být všude ticho, jinak vytáhne rákosku a já nevím co. Jo, tady tyhle paradigmata fakt jako existují a s těmi musíme bojovat. A další věc je si uvědomit, co opravdu nabízíme. Můj oblíbený příklad je, že vezmeme si prodejce opalovacích krémů, který prodává opalovací krémy. A přes své propagační kanály jedné skupině lidí, řekněme holky kolem 25, říká, že když si ten krém koupí, tak se rychle a hezky a rovnoměrně opálí, řekne jim, že ta hnědá kůže vypadá strašně pěkně, že to opticky zeštíhluje a že na nich to bílé tričko pak bude vypadat mnohem líp. Druhé skupině lidí, řekněme rodičům malých dětí, řekne, že ten jejich krém je hypoalergenní, není testovaný na zvířatech, 100% vás ochrání proti UV záření a tomu dítěti to super zvláštní pokožku, takže bude prostě jak z reklamy na já nevím co. To je to, co oni prodávají. Prodávají nějaké uspokojení, nějaké potřeby, prodávají nějakou vizi a nějakou image. Knihovny pořád jakoby v uvozovkách prodávají nebo nabízejí knihy, mezi knihovní výpůjční službu, večerní autorské čtení s Michalem Vývegem a tak dále. Jo, nabízí konkrétní věci, ale neumí ty konkrétní věci zabalit a nabídnout to konkrétní cílové skupině v konkrétní formě, kterou ta cílová skupina chce a potřebuje, tak, aby oni tam opravdu přišli. Vzhledem k tomu, že knihovny jsou jednak chudé, jednak tam nemají marketingové profesionály, jednak na marketing většinou nemají ani moc čas, tak si nemůžou dovolit takový ten masový marketing, jako mají velké značky, kdy to máte všude v rádiu, v televizi, 50 billboardů kolem dálnice a do toho vám přijde ještě leták a vidíte to v každých novinách a podobně. Tohle si knihovny nemůžou dovolit. Proto musí jít více cestou budování brandu a budování image, protože jakmile budujete nějaký brand nebo vy budujete nějakou image, tak ti uživatelé už jsou zvyklejší si dojít pro konkrétní informaci nebo službu a nemusíte jim to nutit všemi možnými kanály, které je budou obtěžovat.
No a ten brand je teda opravdu nejdůležitější. Jak toho dosáhnout? To je otázka zase s velkým otazníkem. My si uděláme teďka takový test. Já vám něco pustím a vy budete v duchu přemýšlet, jestli si to, co vám pustím, spojíte s nějakou konkrétní značkou nebo s nějakou konkrétní událostí. Potom vám to odkryju, to video, které vám pustím, a vy budete následně přemýšlet o tom, co ve vás to video vzbuzuje. Bude to informace pro vás, nebudu vás toho zkoušet ani vyvolávat. Můžete si z toho, na co přijdete, vyvodit vlastní důsledky. Jo, takže pojďme na to. Doufám, že to bude fungovat. Nedávno dívala na TED.com na přednášku Melindy Gatesové, manželky Billa Gatese, která s ním má nadaci, která se zabývá tím, že distribuuje vakcíny do rozvojových zemí a snaží se zlepšit hygienické podmínky a bojovat s chudobou. A ona na začátku té přednášky řekla, že když jezdí prostě do té Indie nebo do té Afriky, tak vidí tu obrovskou chudobu. Vidí, že ty domácnosti nemají ani tekoucí vodu, že nemají ani elektřinu, dokonce nemají třeba ani záchod. Tyhle všechny věci prostě nemají. A jednu jedinou věc mají všichni, a to je Coca-Cola. Nějaké výzkumy o prodeji Coca-Coly říkají, že když vezmete celou populaci na zeměkouli i všechny NASA kosmonauty na měsíci, včetně kojenců, tak zjistíte, že jeden člověk vypije za týden minimálně jednu láhev Coca-Coly. A není to proto, že by ta Coca-Cola byla třeba lepší než Pepsi nebo než RC Cola. Je to hlavně proto, že ta Coca-Cola má obrovský brand. Ta Melinda se zamýšlela se nad tím, co se může od té Coca-Coly naučit. Jak to udělat, aby tu vakcínu proti obrně taky dostal, kde jaký křovák prostě zašitý v Africe, aby neměl jen tu Coca-Colu, ale aby byl zároveň očkovaný. A já jsem během toho videa přemýšlela, jak to udělat u knihoven. Jako jasně, je to utopie srovnávat knihovny s Coca-Colou a představovat si, že na tom budou jedno jako Coca-Cola. Ale přece jenom se o té Coca-Coly toho můžeme hodně naučit. První věc jsou real-time data. Coca-Cola je strašně flexibilní firma. Oni na něco přijdou, něco objeví, něco vymyslí a okamžitě to aplikují a okamžitě z toho mají nějakou zpětnou vazbu, nějaký úspěch. Knihovny jsou strašně zkostnatělé instituce. Každá změna je hrozně pomalá, strašně moc věcí se musí strašně moc krát schvalovat. Takže když knihovny konečně s něčím přijdou, tak už je to půl roku staré. Jo? Změny jsou strašně pomalé a to je první brzda, kterou knihovny mají. Druhý je influencer marketing. Já to mám teda nazvané takto, ale v případě té Coca-Coly to je trošku něco jiného. Oni mají tu Coca-Colu všichni lidi na té planetě proto, že existují nějací podnikatelé prostě v Africe, kteří si doma za nějakou chatrčí natřou vozík na červeno, naloží do toho vozíku 30 beden Coca-Coly a jdou 3 kilometry do vzdálené vesnice a tam tu Coca-Colu celou prodají. Coca-Cola jim nabízí kvalitní marketing a nabízí jim jistotu, že tam tu Coca-Colu prodají a že to uživí. Proto oni to dělají a proto to dělá tolik lidí a proto je ta Coca-Cola úplně všude. Kdyby knihovna měla partnery, kteří by se přiživovali na její image a šířili vliv dál, tak by to samozřejmě byla obrovská výhoda. Momentálně nemá ale tu image, kterou by ti lidé mohli dál šířit. A třetí věc je, že prodávají právě tu image a ideu. Oni mají téma globální kampaně štěstí. To je téma pro celou planetu a oni dokážou tady toto téma lokalizovat. Protože něco jiného je štěstí pro Čecha a něco jiného je štěstí pro Afričana.
Když jsem se vás ptala, ať přemýšlíte nad tím, co, jak na vás to video působí, tak to video je udělané, je to teda udělané pro ten šampionát v Jihoafrické republice, ale jeho poselstvím pro ty chudé africké děti je, že štěstí pro ně je, že budou jednou tak sité, že si půjdou zakopat s tím míčem a budou snít nějaký ten sen o tom, že budou jednou hrát za Arsenal. Jo, to je vzkaz toho videa a to je to, co vám skrytě potom prodává Coca-Cola. Pořád se mluví o tom, že procházíme nějakou změnou. Já doufám, že ji procházíme, protože my tu změnu potřebujeme. Před pár lety vznikl koncept Library 2.0. Je to krásný koncept, krásně napsaný, krásně vymyšlený, sedí do té moderní doby. Všichni si řekli, super, Library 2.0 je boží, všichni budeme Library 2.0, okamžitě začali všichni inovovat a něco předělávat. Kdo může ale dneska zodpovědně říct, že je kompletně Library 2.0? Nemyslím si, že bychom jakoby dosáhli náplně toho konceptu. Pořád se o to nějakým způsobem snažíme, pořád to tak nějak jakoby oklešťujeme a pořád jsme to prostě nenaplnili. Web se dostává teď do fáze 3.0, knihovny jsou 1.0, některé knihovny možná minus 1.0. Jo? Je třeba se dostat do té fáze 2.0, ačkoliv ten koncept Library 2.0 je poměrně starý, ale když si všichni řeknou, jo, to už jako bylo, to už všichni jsme, ale teď se vymyslí něco nového, tak nejsme. Musíme se tím konceptem ještě jednou zabývat a ještě jednou ho oživit a snažit se ho naplnit. Když knihovny působí v online prostředí, musí si uvědomit, že tam panují úplně jiná pravidla, než jaká panují v tom klasickém marketingu. Není to o tom, že když 5 let děláme nějaký plakát, takže ho prostě akorát převedeme do PNGčka a vystavíme ho na Facebook. Protože na Facebooku ten plakát očividně třeba nemusí vůbec fungovat. Je to úplně jiné prostředí, které se řídí úplně jinými pravidly a potřebuje úplně jinou formu komunikace a propagace. My se mrkneme na to, v čem je to online prostředí jiné. Za prvé je to dialog, to, že mluvíte s těmi lidmi. Vy něco napíšete, já budu teda mluvit, vždycky to stáhnu na Facebook, protože je to dobrý příklad. Napíšete status na Facebooku a lidé vám ho okomentují a vy jim to okomentujete a oni vám to zase okomentují a probíhá nějaký dialog. A potom přijde třetí strana a vidí váš status a vidí i všechny ty komentáře. Takže to výsledné sdělení vlastně tvoří tady toto všechno jako celé. Kooperace a dynamika. Sociální web je dynamický. Není to statický web, statické novinky. Tím, že tam probíhá interakce a komunikace, se tam všechno rychle mění. Z něčeho, co můžete považovat za poměrně příjemnou zprávu, může jeden komentář udělat zprávu naprosto negativní. A první komentář většinou vždycky ovlivňuje všechny ty další. To znamená, když napíšete, máme nový plakát na to a na to. Líbí se vám ten plakát? A on by se těm lidem třeba líbil. Ale přijde někdo, kdo napíše, ne, ten plakát je úplně blbý, máte tam prostě trapný fond, nejde to tam vůbec vidět. A všichni ti lidi jsou zmanipulovaní a už vám tam píšou, jak se jim to nelíbí. No samozřejmě někdo se třeba odváží a proti lvům jde a napíše, že se mu ten plakát líbí. Takže kooperujete na tom marketingu, musíte počítat s tím, že to nemáte pevně ve vlastních rukou. One-to-one marketing. Znamená to, že se bavíte s těma lidma, s každým zvlášť. Na Facebooku vidíte, kdo vám tam ten komentář napsal, jak zhruba asi vypadá, nebo jak si myslí, že vypadá, a jaké má jméno, jo? Ať už je pravé nebo není. Když vyvěsíte plakát před obecní úřad, tak nevíte, kdo se na ten plakát dívá. Nemůže vám tam prostě vzít lihovou fixou na ten plakát napsat nějaký komentář. Kdy přijdete další den a lihovou fixou mu pod to napíšete odpověď na ten komentář. To je jakoby masový marketing nebo masová komunikace, kdy ani nevíte, kdo je vaše cílová skupina. S tím souvisí další pravidlo. Máte možnost lépe identifikovat toho uživatele. Online prostředí nabízí řadu statistik, zejména Facebook vám řekne o vašich fanoušcích úplně všechno. Řekne vám, kdo je chlap, kdo je ženská, kolik mají let, z jakého jsou města, jaký jazyk mají předvolený na Facebooku. Řekne vám to strašně moc věcí. Google Analytics vám taky řekne strašnou spoustu věcí. To je něco, co normálně v běžném prostředí nezjistíte. Ty statistiky tam jsou, ale nejsou tam proto, abyste seděli každý den na statistikách
a zjišťovali, který status byl úspěšný a který byl neúspěšný a snažili se to nějak opakovat a hledat v tom nějaký klíč. Úspěšnost třeba Facebook stránky se neměří počtem fanoušků a neměří se žádnými statistikami. Dost často tam hraje roli i nějaký subjektivní pocit. To, jak vy vnímáte tu propagaci, kterou vedete. Popřípadě, pokud jste přímo zaměstnancem té organizace, pro kterou ten marketing děláte, tak máte nějakou přímou zpětnou vazbu, třeba konkrétně na pultech v knihovně a podobně. A tady tato přímá poměrně subjektivní zpětná vazba je hrozně důležitá. Čímž nechci říct, že ty statistiky nejsou užitečné. Real-time komunikace. Když vám někdo napíše někde komentář, ocení, když na ten komentář odpovíte co nejdřív. Pokud máte nastavené v organizaci takové pravidlo, že než budete moci něco publikovat na Facebooku, tak to musí nejdřív schválit váš šéf, který to ještě pak pošle tiskovému oddělení. Takže než to tam prostě, když bude náhodou někdo z tiskového nemocný, tak jste úplně v háji, to už jim tam vůbec neodpovíte. A když se to náhodou povede rychle, tak jim třeba další den odpovíte. Což už nemá význam, protože ti lidi si to přečtou a řeknou si, aha, dobrý, ten mi odpověděl a možná napíšou, možná nenapíšou. Zatímco když napíšete hned, tak hned vám na to třeba někdo něco napíše a hned se připojí někdo další. Je to prostě okamžitá komunikace a ta rychlost se v tom hodně cení. Networking a sdílení. A to sdílení, jak jsem předtím říkala, že základní pravidlo je, že se tam bavíme s těma mladýma lidma, tak druhé nejdůležitější pravidlo je, že sociální média jsou tady proto, že přes ně lidé sdílí nějaká data, nebo nějaké informace, nebo nějaké znalosti. Sdílení, sdílení a sdílení. Všechno, co děláte v sociálních médiích, byste měli dělat tak, abyste podpořili sdílení té informace. Takže když napíšu Ferdu Mravence, tak předpokládám, že to asi nikdo sdílet nebude, protože ty malé děti tam nejsou, 18 až 30 to sdílet nebude a nad 40 už nejsou zvyklí moc sdílet. Jo, takže je to prostě mimo, úplně mimo mísu, jo, takovýhle předmět. Takže vždycky přemýšlejte v té rovině, že se ta informace má někde šířit. Facebook ani žádný jiné sociální médium není RSS kanál, kde byste házeli nějaké informace a nečekali žádnou odezvu. Vaším cílem je, aby to ti lidé sdíleli. Takže druhé velké pravidlo je sdílení. A třetí je potom komunita. Kolem jakéhokoliv obsahu se může vytvořit komunita. Když tam máte teda nějakou komunitu, vaším úkolem je z té komunity udělat loajální komunitu. Protože loajální komunita věří tomu, co říkáte a sdílí to, co říkáte. Takže jsou pro vás úplně tím top cílem, kterého můžete dosáhnout. Udělat loajální komunitu je ovšem poměrně těžké, je to časově strašně dlouhodobá záležitost. Třeba když dělám já prostě online marketing pro univerzitní knihovnu, kde mi jeden student vydrží průměrně 3 až 5 let, tak je to pro mě hodně těžké. Musím tady s tímhle pracovat intenzivněji, než když mám veřejnou knihovnu, kde se někdo přihlásí v 8 letech a bude tam chodit až do 60. Mrkněme se už na konkrétní věci. První jsou blogy. Blogy českých knihoven se dají obecně označit jako dost velká katastrofa. Jednak jsou špatně optimalizované, jednak tam nejsou žádné ty sdílecí věci, jednak se to vůbec nekomentuje, jednak nevidím do interních statistik, ale nejsem si úplně jistá, kolik lidí to pravidelně třeba čte nebo odebírá. Kdybych já začínala blog, jakože jsem ho ještě nezačala, tak já jsem nad tím právě přemýšlela, jak udělat jakoby úspěšný blog pro knihovnu, o čem tak ta knihovna jako může blogovat. A řekla jsem si, že za prvé za tím blogem bude stát nějaká velká osobnost, nějaký charakter, který bude tvářit toho blogu. Protože knihovna je strašně obecný pojem, v té knihovně pracuje 20-50 lidí, z toho třeba 10 lidí bloguje a ta komunikace s tím čtenářem nebo s tou komunitou je pak roztříštěná, jo? Oni se v tom neorientují. Takže jsem si řekla, že bych byla teda sama, kdo by psala ten blog. Pak jsem si říkala, tak budu psát ten blog jménem knihovny, nebo to budu psát jménem vlastním. A říkala jsem si, že to budu možná psát jménem vlastním. Pokud mám třeba nějaký status na internetu nebo v oblasti těch sociálních médií, je pro mě snazší psát vlastní blog a mezi tím tam strkat tu knihovnu a přes svůj vlastní vliv propagovat tu knihovnu. Kdybych ten blog začínala, začnu ten blog na Posterousu. To je můj osobní tip, nemám to nějak logicky a rozumově podložené, prostě Posterous je in,
všichni to používají, vypadá to pěkně, asi mají dobře zvládnutý marketing, když jim to věřím. Takže bych založila ten blog na Posterosu. Hraje tam prim i to, že tam můžete posílat do toho Posteros vlastně příspěvky přes e-mail nebo přes mobil, když vyfotím něco v knihovně, tak to okamžitě pošlu na Posteros a ona se z toho udělá blogový příspěvek. Takže tohle je můj osobní tip. Pak jsem přemýšlela, o čem budu blogovat a napadlo mě, že by mohla knihovna udělat nějaký 365 projekt. Protože to už jenom samotná forma tady tohohle projektu je zajímavá. A potom může teda na samotné té knihovně, jestli i ten obsah bude následně zajímavý. Mně se strašně líbí projekt Learn Something Every Day, který opravdu pravidelně sleduju a který mě opravdu baví. A přemýšlela jsem, jak něco takového třeba využít ve výuce informační výchovy. Že budu každý den těm studentům prostě říkat něco užitečného. No jenomže kdybych jim tam napsala každý den něco typu víte, že citujete podle normy ISO 690, tak mi na to nikdo neklikne, to úplná blbost, nikoho to nezajímá. Jestli tomu přidám nějaký obrázek, nebo to nějakým způsobem zpracuju, nebo z toho udělám nějaké video, nebo cokoliv, tak už to je o něčem jiném. Můžu jim distribuovat tady tuhle naprosto nezajímavou informaci a můžu jim distribuovat ve formě, která je bude zajímat a oni to budou číst. Ale abych nemluvila jenom já, tak se zeptám vás. O čem by knihovna měla blogovat, abyste to četli. Abyste to četli rádi. Zkuste házet nějaké tipy. Já jsem nad tím přemýšlela dneska v autobuse, jak jsem jela, že se určitě nikdo nepřihlásí. Já bych třeba řekla, že knihovna by mohla blogovat o aktualitách v oblasti sociálních médií a hrát na exkluzivitu. Kdyby byly exkluzivní, tak to může být úspěšný blog. Ale otázkou je, jestli jakákoliv knihovnice či knihovník je schopná se dostat takovým informacem, aby je mohla rychle distribuovat dál. Jo, má to pro a proti. Napadá vás to něco? Jaké kulární informace? Kulární, co si představujete pod pojmem kulární informace? Nějaký drž z knihovny. Jo, to je pravda, my jsme před třemi týdny našli kondomy v knížce a je to nejoblíbenější status na Facebooku. Jo, jako jasně, všichni bychom si přáli, aby těch 180 lajků, co tam je, tak aby to bylo pod informací databáze Scopus má nové, jo, a 180 lajků. Jo, kulární informace. Tady může být i problém s tím, co považují knihovníci za zajímavé kulární informace a co považují studenti za zajímavé kulární informace. Nebudeme si nic nalhávat, ale většina mladých lidí, kteří vystudují tento obor do dokumentační sféry, ten, kdo jde pracovat do knihovny, tak to jde dělat, protože třeba bydlí v nějaké oblasti a tu knihovnu prostě tak miluje, že tam jde pracovat. A nebo nemá jinou možnost. Takže většinou tam je prostě poměrně, nebo to osazenstvo té knihovny je poměrně postarší. A takový lidé mají už úplně jinou představu o tom, co může být zajímavá kulární informace, než mají mladí lidé. Jo, ale kdyby tam byl někdo mladý, jo, tak ten by to mohl tak se dělat. Napadá vás ještě něco? Třeba když jsou nové knížky, tak jak jsou na čase sledovat, když statusy k tomu jsou vážně vtipně okomentovaný díl děj filmu, tak udělat vtipně okomentovaný díl knížky. A třeba každý týden, kdyby ten pracovník tý knihovny se na tohle zaměřil, že by přečetl třeba knížku nebo za týden nebo za dva a potom tam prostě dal svůj vtipný komentář nebo svůj pohled na tu knížku. Mm-hmm. Jo, to je zajímavé. Já jsem nad tím taky přemýšlela, teď mi někdo psal, když jsem měla někde přednášku pro nějaké počítačníky a geeky, tak se pak dívali na mé profily a říkali, a jako ty nejsi jako v té databázi české knižní, ty tam jako nemáš profil a jako si tam nekomentuješ ty knížky. No jako nekomentuju, ale ta knihovna by tam být mohla. Mohla by mít profil přímo v nějaké takové konkrétní databázi, jak je vlastně obdoba toho ČSFD. Výborný nápad. Ještě někoho něco napadá? No? Aha. To je taky dobrý. Musím říct, že nám se to taky stalo, že jsme přistihli dva v akci v uzavřeném patře. Teda konkrétně naše paní ředitelka byla z toho tak vyšinutá ještě asi týden. Ale jo, jako, jo, děje se to pravidelně, když máme individuální studovny, že tak lidi tam nechodí většinou studovat, že se tam zadržou. Dobrý, skvělý nápad. Ještě někoho něco napadá? Tak, když tak, jestli vás ještě něco napadne, tak je nějaký online blogging na info, tak až půjdete
večer domů, tak si sedněte na info, napište do komentářů, o čem by ty knihovny mohly ještě blogovat. Třeba si to některé ty knihovny přečtou a začnou blogovat. Storytelling. Storytelling je dominantní metoda prezentování na internetu. To, že vlastně nedistribujete holou informaci, ale že ji obalujete do nějakého příběhu, nebo právě nějakým způsobem se snažíte napsat ten status tak, aby uspokojoval potřebu konkrétní cílové skupiny. Já jsem tam napsala dva nástroje. První je Storybird, to je nástroj, pomocí kterého děláte takové pěkné dětské knížky. Když to uděláte dobře, nemusí to vypadat infantilně a trapně pro tu skupinu 18 až 30. A druhý je Strip Generator, což je asi nejoblíbenější nástroj na dělání komiksů. A ty komiksy se hodně rozjeli a ty knihovny už to docela umí. Mně se strašně líbila jedna věc, teď nevím, která knihovna to udělala. Ale já pravidelně jezdím na různé ty školení o té informační výchově, co má Naklif, a jezdím na ty konference Participu, ale hlavně na tu Naklifu. Všechny ty knihovnice, hlavně musíme dělat ty databáze, to je prostě to nejdůležitější. Jo, protože databáze žádný normální student nepoužívá většinou, jo, protože to není český a protože se od něho vyžaduje nějaká aktivita. A líbila se mi, že jedna knihovna si udělala komiks, kde bylo nějaký knihovníkův sen, prostě kde bylo umět všechny notace NDT, a pak tam bylo, aby se někdo přišel zeptat na databáze. A to jim zahajovalo dlouhodobější kampaň, kde ty databáze představovaly. To mě třeba jakoby zaujalo, jo? Jako nedonutilo mě to si projít nebo čekat na tu novou a novou databázi, protože to měli formu nějakých print screenů s nějakou oficiální anotací, stáhlou z Epska nebo s někama. Ale líbil se mi ten první impuls. Jo? Takže komiksy jsou třeba luxusní věc právě na používání toho storytellingu. Nejčastější věc, co dělají hlavně veřejné knihovny, je, že doporučují knížky. A dělají to vlastně i knihkupci. Kdybyste šli do knihkupectví nebo do nakladatelství, všichni doporučují knížky. Všichni tam dají obálku z knížky a skopírují anotaci z Kosmosu. Jo, a teď to máte zase konou plnou ze těch knížek. Na jednu stranu je to poměrně přehledné a nic proti tomu. Na druhou stranu to tak trošku zapadá. Tady mám příklady toho, jak se dají knížky propagovat lépe. Jak se dají propagovat pomocí nějaké vizualizované informace, která jednak lépe přitáhne oči toho čtenáře a jednak je také třeba preferovaná na Facebooku. Jo? Víte, že je tam nějaký filtr, který vám filtruje příspěvky stránky podle hodnocení té stránky, tak vám na prvním místě vyfiltruje textové statusy, na druhém místě statusy s odkazy, potom obrázkové statusy a na posledním místě video. Takže video je prostě to úplně největší. První mám influence mapu. Ty influence mapy existují hlavně na komiksy, ale viděla jsem influence mapy na filmy, na herce, na cokoliv. Jo? Už je toho docela hodně. Další jsou Boob Meme, což jsem objevila na Flickru, kde si lidi, opravdu pravidelně si Flickr komunita dělá Boob Meme, kde každý obrázek vyjadřuje něco z té knížky, kterou četli. Buď se to týká jedné knížky, nebo se to týká třeba jednoho autora, nebo se to týká 12 různých knížek. Ale oni skrze ten obrázek jakoby vypráví, o čem ta knížka je. Není tam žádná anotace, která by mi to řekla. Jo, přes ten Boob Meme mi nějak sdílí atmosféru té knížky a sdílí mi obsah té knížky. A už je to zase něco jiného a zajímavého. A poslední jsou book trailery. Book trailery jsou tak jako, že startují v zahraničí. V České republice dělá book trailery Phantom Print a teďka jsem dělala první book trailer od Euromedie. S tím, že to jsou jako dost ještě amatérské pokusy. Jo, jako Amerika, zahraničí, tam to jako fakt trčí na už vysoké úrovni. Ale vzhledem k tomu, že video obsah na internetu roste, dokonce se předpokládá, že bude časem dominantnější než textové a obrazová informace, tak má smysl se tím videem a těmi book trailery zabývat. Book trailery dělají hlavně vydavatelé, ale neznamená to, že by to nedělali třeba i knihovny, nebo nemohli dělat knihovny. Některé knihovny formou nějakých slideshow, fotek a textů představují novinky třeba ve svém fondu a podobně. Jo? Jako je pěkné, že přešli na tu formu, zase co se týče zpracování, mohlo by to být třeba ještě lepší, ale je jako obrovský posun, že se dali na ten videoformát. My se zase podíváme na tři book trailery. Jsou to teda jenom výběry z těch book trailerů. Celé si je pak můžete zhlednout na YouTube nebo na Vimeo. Ale ukáže nám to pěkně, jaké druhy book trailerů v zahraničí trčí.
He kills them the first day the snow falls. How many women are we talking about? 11. One a year. We found another one. Katrina Rat. Detective Harry Holt. I received this letter 2 months ago. I think he wants us to trace him. I'm innocent! He's broken the pattern. Tři book trailery. To jsou opravdu profesionální book trailery, které v knihovně nikdy nevyrobíme. Ale ten první book trailer byl čistě textový. Jo, jde vidět, že může to mít na vás efekt i ve chvíli, kdy tam nemáte jediný obrázek a je tam nějakým způsobem zajímavě naanimovaný text a je tomu hlavně dobrá hudba. Hudba je vždycky nejdůležitější v jakémkoliv book traileru. Ten druhý book trailer, protože ta knížka je vlastně o vaření, tak kromě toho, že vám se na tom book traileru ukazují ty muffiny a to, jak ten chladíček pěkně se rozřízne, spadne a podobně, je to něco jiného, než když se na to díváte na obrázku. Tak ještě hrajou s takovou podprahovou věcí. Hrajou si s tancem v kuchyni. No, všichni, co jsme viděli nějaký americký film, teda ženské, co viděli americký film, nevím, jak to působí na chlapy, ale máte strašně dobrý pocit z toho, když někdo vaří a tančí u toho v kuchyni. Má puštěné nějakého toho retro rádio a prostě běhá po té kuchyni a u toho prostě vaří. A milujete ty recepty, které vás prostě neupoutají plotně, kdy musíte pětkrát umývat městíčku a pětkrát prostě krájet mrkvičku a můžete se u toho zatančit. To je taková pěkná vize, jo? Je to zase nějaká atmosféra, nějaká image. A tady ten trailer vám říká, že když si koupíte tady tu knížku, tak budete šít tancovat po té kuchyni na tu skvělou hudbu. Jo, navíc je to i obchod v New Yorku, takže všichni teďka budou si kupovat muffiny tam. A ten třetí, to už bylo vyloženě, je to jako obdoba klasického traileru na film, jo? Že je to obrovská investice, to nakladatelství do toho bestselleru vrazilo strašné peníze a natočili opravdu jakoby trailer na film, kde teda mluví o obsahu toho filmu. Když dělají fanoušci trailery na knížky, tak většinou berou právě nějaké prostřihy z různých filmů a skládají za sebe a dělají jakoby hraný trailer, aniž by ho natočili sami. Takže to jsou book trailery. Když už jsme u toho videa, já jsem říkala, že ten video obsah roste na internetu, knihovny moc ty videa nedělají. Jo, protože je to jednak náročné, je to určitě náročnější, než vyfotit fotku a upravit ji. Jo? Musíte mít třeba kameru, a musíte umět stříhat, vyžaduje to nějaký čas, možná nějaké peníze, ne každý to umí. Zas na druhou stranu se tomu videu nakonec stejně nevyhneme. Jo? Začíná to být tak dominantní, že ty knihovny stejně do toho budou muset jít, pokud budou chtít neustále konkurovat těm ostatním. Já jsem tady dala ukázky nějakých videí, to jsou teda většinou virální videa nebo videa, které měly za cíl být virální. Ty první tři jsou zahraniční, jedno je natočené uživateli knihovny, druhé je natočené přímo knihovníky a třetí je natočené štábem, který si knihovna zaplatila. To jsou ty první tři zhlédnutí od 1 do 3 milionů, jo, na YouTube. V českém prostředí teďka začal dělat videa čtenářství.knihovna a myslím si, že to fakt pěkně našlápnuté, že jsem asi v českém prostředí lepší video zatím neviděla. Že to, myslím, má do budoucna docela potenciál, ale musí se to určitě ještě nějak vymyslet, ta omáčka kolem toho, ten marketing celého toho projektu a těch videí. Jo, teďka to někdo pustí, prostě ty knihovny to začnou sdílet, ale pak to může taky velice rychle umřít. Poslední jsem dala odstrašující případ a to je akce Vzlietni a čítaj. To video se zastavilo jeho sledovanost na 2,5 tisíce, které dosáhly druhý den po publikování toho videa a třetí den už se na to nikdo nedíval. A to se na to dívali jenom proto, že to sdíleli české knihovny na Facebooku. Určitě to video muselo stát hrozně moc peněz, nebo muselo stát hrozně moc peněz zařídit celé tady toto video, ten obsah toho videa, ale to video je dlouhé, už vás to prostě po minutě přestane bavit.
Potom tam jde úplně vidět na těch studentech, co tam tancují, že je vytáhli z hodiny a že jim řekli, tady budete 10 minut tancovat a my vás za to pustíme domů. Navíc akce vzlétní a čítají, kdy každý druhý, ten člověk, který tam tančí, drží Matrix Intermediate. To není kniha, která by ve mně vyvolávala zletné pocity. Takže celé to prostě, a navíc jste se o tom nikde nedočetli, já jsem to nenašla ani na stránkách té prašovské knihovny. Jo, kdo to třeba natočil to video, nebo kdo tam teda opravdu zpívá na tom videu a podobně. Ještě by mě zajímalo, jak zaplatili ty autorská práva na tu písničku od toho Robbieho Williamse, kterou vlastně vykradli a napsali na to vlastní text. Jo, tak to je třeba fakt ostrašující případ. Co se týče českých knihoven na internetu a jejich kanálu, videokanálu. Nejúspěšnější knihovnou na Vimeu je knihovna UTB, zejména proto, že je tam jediná. Jo? Ale doufám, že nejenom proto, že je tam jediná. Ale já jsem se rozhodla pro to dělat Vimeo z mnoha důvodů. Takže máme knihovnu UTB na Vimeu. Je to možnost, kde lze vystavovat svá videa. Asi nejzajímavější knihovnou na YouTube je studijní vědecká knihovna v Hradci Králové, která tam má opravdu hodně docela pěkných videí. Sledovanost obecně u knihoven je dost strašná, takže u nich taky. A nejsledovanější video je nějaký výstřih z filmu, kde hrála Catherine Zeta-Jonesová, která byla v tom filmu v té knihovně, tak to má 500 zhlédnutí. Juchu, ale jinak mají strašně pěkně zpracovaný třeba ten YouTube kanál, jako působí to na mě dobře, je to hezké, oproti jiným knihovnám. Podívejme se na nástroje na internetu, protože jedna věc je mít nějaká sociální média, skrze které se můžete prezentovat a házet tam nějaké věci, a druhá věc je umět udělat tu informaci v takové formě, aby byla publikovatelná. Takže tady mám nějaké příklady věcí, které většinou používám já. Kde stahuji fotky? Stahuji fotky většinou pod Creative Commons a nemám prachy na to nakupovat ve fotobáze, samozřejmě, jako každá knihovna. Kde upravit fotky? Nejsnadněji online upravíte fotky na pikniku, pokud umíte s Photoshopem nebo třeba Gimpem, velká výhoda. Kde vystavit fotky? Já fandím Flickru, zase k tomu nemám žádné logické vysvětlení, proč fandím Flickru. Prostě Flickr se mi líbí, splňuje všechno, co po něm chci, ale samozřejmě jsou tam i další možnosti, které třeba pro mě už nejsou tak atraktivní. Asi bych radši šla třeba na Picasso nebo Photobooket, jako třeba univerzitní knihovna nebo knihovna, která je ve velkém městě, s malou knihovnou někde veřejnou, kde jsou prostě málo mladých lidí, spíš starší, tak tam bych šla třeba do českého prostředí, jako je to Rajče. Kde upravit video? Online nástroj je JCut. Ale já to dělám všechno v Movie Makeru. Prostě umí to prostě nastříhat, dám tam nějaký prostě rozdíl, mám to do 15 minut hotové a prostě hotovka. Na Macu to dělám v eMovie, což je vlastně to samé. Kde vystavit video? YouTube, Vimeo, to je jasné. YouTube využijete spíš v případě, že chcete to video hodně šířit. Vimeo využijete víc v případě, když chcete nahrávat delší videa, neumíte třeba udělat HD kvalitu pro YouTube, tak to nahrajete na Vimeo, které je v tomhle jednodušší, nebo chcete jít takovým jakoby umělečtějším směrem, protože to Vimeo nebo ta atmosféra na Vimeo je taková umělečtější. No a potom kde vystavit text, a tady já zase fandím issue před Scribdem a Sledger je asi jediný dobrý. Mrkneme se zase na nějaké fotoalba, knihu na UTV, na Flickru, asi taky asi jediná, nevím, nenašla jsem tam žádnou jinou českou knihovnu. Flickr je placený a my za ten Flickr platíme a platíme za něj rádi, protože je vizuálně zajímavý, protože je funkční a protože si tam sdílíme i nějaké vnitřní fotky v nějakém privátním rozhraní. Druhý je ukázka potom Nového Jičína, který je na Picasse. Když si děláte fotoalbum na internetu, tak je třeba přemýšlet zase nejenom o tom, že vyberu si Flickr, protože je in, a tak tím pádem moje fotky budou taky in. Nebudou. Když na nějaké besedě vyfotíte 50 fotek na nějaký kompakt a rovnou to z toho foťáku házíte na ten Flickr, kde na 5 fotkách je úplně ta stejná paní, úplně v té stejné poloze, tak to nemá význam. Radši si vyberu 10 fotek, které si upravím, a udělám je prostě vizuálně zajímavé a nahraju jenom těch 10 fotek.
knihovny většinou to fakt jako nasekají to na ten kompakt a nahrávají, nahrávají a teď otevřete fotogalerii a vidíte 54 fotek ve fotogalerii a to už u 20. fotky už to úplně nesnášíte, tak to vypínáte. Jo, lepší je vybírat ty fotky, fotky nějakým způsobem upravovat, tak aby každá fotka jakoby sama o sobě opravdu obstála. Tady mám ukázku publikování newsletteru na ISU, barevný newsletter a černobílý newsletter na Scribdu. Zase, nezachrání vás to, že ISU nebo Scribd je zajímavé a atraktivní prostředí. Je třeba přemýšlet nad tím, jak ten newsletter samotný vypadá. I v černobílém designu může newsletter vypadat lépe, než vypadá většina newsletterů českých knihoven. Hlavní námitka proti všemu, jak dělat pěkné fotky, pěkné videa, jak dělat pěkné newslettery, je, že my to přece neumíme. Jsme prostě knihovníci a takové věci prostě neděláme. Jo, jsme prostě běžní uživatelé a neumíme to. V takovém případě je dobré se sehnat partnery, kteří s vámi nějakým způsobem spolupracují. Protože i knihovny mají s čím obchodovat. My máme v knihovně 350 počítačů a nabízíme reklamu na těch plochách, na těch počítačích. A za to, když vystavíme univerzitní televizi reklamu na 14 dní, tak ona nám za to natočí video, které my bychom normálně nebyli schopni nikdy natočit. A potom se domluvíme s filmovým klubem, že když jim vystavíme reklamu, tak oni to video, které nám natočila ta univerzitní televize, budou pouštět před každým filmem, který pouští v tom filmovém klubu. A pak se domluvím s Gala večerem UTB, který mi bude propagovat moji Facebook stránku tím, že si vystaví Fanbox na svoje webové stránky. A tak dále. Tady tohle velice dobře funguje právě v prostředí těch univerzit, těch uzavřených jakoby organizací. Co se týče veřejných knihoven, tak i ty můžou ve svém městě najít zajímavého partnera, se kterým nějakým způsobem můžou něco za něco vyměnit. Protože většinou se za takové věci prostě neplatí. Jo? Jednou za 5 let si knihovna napíše grant do Evropské unie a dá 5 000 grafickému studiu za to, že jim udělá jeden plakát a to je prostě vrchol celého komerčního marketingu v knihovnách. Jo? Jinak všechno musí být zadarmo a nebo levně. Posuneme se k dalšímu médiu. Twitter. Je tady někdo, kdo neví, co je to Twitter, nebo to nikdy neviděl? Haleluja. Poprvé to nebudu vysvětlovat. Twitter, mikroblogovací systém, omezené statusy na 140 znaků. Já jsem si prvního jsem si dělala průzkum knihoven na Twitteru, český knihoven na Twitteru. 2 měsíce přede mnou ten průzkum dělal Marek Vetchý ve své diplomové práci, a od toho stavu před 2 měsíci a dnes se skoro nic nezměnilo. Je tam teďka asi 12 knihoven. Počet sledovatelů, followerů na tom Twitteru je slabý. Já bych řekla, že v českém prostředí by mohla být jakoby laťka úspěšnosti na Twitteru asi 200 followerů. Protože obecně známe, že zhruba 90% uživatelů Twitteru má méně než 200 followerů. Takže když se nějaké knihovně podaří dosáhnout čísla 200, tak si myslím, že už je to jako na poplácání na zádech. Takže ti followeri nic moc, takže ty knihovny tomu ještě tak jako nevěří, moc se o to nestarají. Co je tam za problémy? Třeba tam je knihovna s nickem MKDC, tam chyběla profilová fotka, od začátku roku publikovali jediný tweet, ale zase na druhou stranu ty ostatní tweety, které měly v tom předchozím roce, byly velice pěkné. Studijní vědecká knihovna v Hradci Králové má automaticky zasílané tweety z Facebooku. Takže se vám tam dost často objeví zpráva typu odeslal jsem 17 fotek na Facebook a teď si kliknete na Facebook a pak si teda možná kliknete někam dál. Když tam něco napíšete, tak vám neodpoví, protože na tom Twitteru nejsou. Jo, jenom to tam posílají. A třetí je potom, že některé knihovny dokonce dělají tu chybu, že mají neaktivní odkazy, že tam nedají to HTTP. Takže jim ten odkaz na tom Twitteru nefunguje. Podívejme se na další statistiku, kde je ukázaný počet tweetů a interakcí. Nejvíc tweetů má studijní vědecká knihovna v Hradci Králové, protože to posílá z toho Facebooku. Některé knihovny, jako třeba počet tweetů 6, všechny ty knihovny většinou tam existují skoro rok nebo více než rok. Jo, když tam má potom ta knihovna 6 tweetů, tak si nejsem úplně jistá, proč ten Twitter vůbec má.
Pak jsou tam ty interakce, to, že se s někým baví, to je tam taky. Úplně minimum knihovence s někým na tom Twitteru baví. Já jsem počítala i retweety, když knihovna někoho retweetuje. Když někoho sleduje a přepostuje ty příspěvky někam dál. To knihovny taky dělají málo a myslím, že to dělá málo i obecně jakoby komerční stránky nebo komerční účty na Twitteru. A přitom je to škoda, protože když jsem na Twitteru, měla bych se chovat jako uživatel na Twitteru. Měla bych dělat standardní věci, psát prostě dobré tweety, bavit se s těma lidma, retweetovat dobré tweety a používat hashtagy. Ty hashtagy taky skoro nikdo nepoužívá. Tři knihovny z těch 12 použili hashtag alespoň jednou jedinkrát. Přičemž většinou to bylo v závislosti na nějaké akci, ale jako třeba hashtagy typu Follow Friday a podobně se vůbec nepoužívají. Že by se knihovna slezla na nějaké takové vlně, že by komentovala nějaký hodně používaný hashtag, který by mohl přenést další followery, to se taky příliš nestává. Twitter je možné využít i kreativním způsobem a je jeden projekt, který je podle mě úplně nejkreativnější a nikdy jsem od té doby neviděla kreativnější projekt na Twitteru. A vždycky ho zmiňuji, protože si myslím, že je naprosto fantastický a dychtím potom, aby někdo udělal něco podobného. Bylo to Romeo a Julie na Twitteru. Anglická divadelní společnost Shakespeareovská hrála na Twitteru Roma a Julie. Spočívalo to v tom, že jste sledovali 6 různých účtů. Stalo se Roma, Juli, Tybalta, Verkučia a tak dále. A oni si mezi sebou povídali. Ale nebylo to o tom, že by si povídali, vyloženě to vypisovali třeba z té knížky. Oni interovali s těmi uživateli, ti byli zapojováni do děje. Bylo to poměrně i jakoby převedené na současnou dobu. Takže třeba Julie si pořád stěžovala, že ji nebaví matematika ve škole, nebo že se těší, až konečně potká svého Kalena, což je hlavní postava série Twilight. A tak dále. A bylo to poměrně jako úspěšná akce. Já myslím, že měli kolem 5000 sledovatelů dohromady ten projekt. Zajímavé třeba bylo, že Romeo polovinu hry neexistoval. Ten účet byl utajený, takže oni se podbavili o Romeovi a Romeo tam pořád nebyl. Jo, a takhle to celé vznikalo a musím říct, že to je prostě fakt pro mě projekt s velkým P a těším se, až to někdo zopakuje. A myslím si, že by nebylo až zase tak škoda, kdyby to zopakovala nějaká knihovna nebo nějakým způsobem i jinak kreativně využili to Twitter prostředí. Když zůstaneme u Twitteru, tak já tady mám vypsané Twitter celebrity. Nahoře jsou světové Twitter celebrity, kde je na prvním místě Lady Gaga, tuším. Jo, na druhém místě je Justin Bieber. Na třetím místě je potom Britney Spears, což no, není to jako, že úplně elitní společnost. Proč to ale říkám? Ono je docela zajímavé sledovat tady ty Twitter celebrity. Některé jsou tam opravdu proto, že jsou to takové celebrity, že ti lidé sledují všude, kde můžou, ale některé si to zaslouží být Twitter celebritami. Pro mě z třeba těch zahraničních je absolutní špičkou The Ellen Show. Ta je prostě dokonalá. Ty tweety jsou dokonalé, člověk se z toho strašně moc naučí, má skvělý humor a tak dále. Takže doporučuji to sledovat jenom třeba proto, abyste si nějak jakoby zvykli na to, jakým způsobem ona to dělá, nebo ten tým lidí, který to za ní dělá. A poučili se z toho, abyste si v tom našli nějakou inspiraci. Pak mám české. Tam jsem vypsala teda ty, co mají zhruba nejvíc followerů a jsou poměrně neznámí. To znamená, že to nejsou žádné celebrity, není to žádný herec, herečka, zpěvák a tak dále. Jo? Hrouda Petr Mara, Radek Hulan, David Grudl a tak dále. Neříkám, že jsou všichni úplně zasloužení, ty Twitter celebrity. Jo? Ale mnozí ano. Hrouda je takové Twitter RSS pro Českou republiku. Postuje pořád nějaké odkazy na nějaké články a zajímavé články. David Grudl, to je prostě podle mě nejvtipnější člověk, který momentálně existuje na českém internetu a pokud se to někdy podaří, tak ho dotáhne na nějakou knihovnickou konferenci, protože ti knihovníci z něho umřou, až on tam přijde. Copywriterka Eliška Hutníková a dál, to jsou to hlavně lidi z agentur, kteří se zabývají copywritingem, social media marketingem, jsou to nějací počítačníci, nebo nějací PPC specialisti a podobně. Dala jsem tam pak pár nějakých svých typů. Dobré je taky využívat ty hashtag řetězovky. Když třeba
běžela po českém Twitteru řetězovka Můj stůl, kdy si lidi fotili, jaký mají bordel na stole a sdělili to na Twitteru. Nebo rukopis, kdy napsali, jak píšou, protože nikdo už nepíše rukou. A tak to bylo zajímavé. Všichni to sdělili na Twitteru. A myslím si, že i knihovna se může zapojit do takovéhle řetězovky, protože ty hashtagy se vyhledávají a lidi se na to dívají, co kdo píše. A ta knihovna, když už ne pro efekt toho, že by získala nějaké další sledovatele, tak už jenom pro svoji vlastní image ten hashtag může použít. Další jsou potom, většinou, když probíhá nějaká akce a takové ty top hashtagy, to jsou top hashtagy skladbosení.cz pro Českou republiku, je Follow Friday, akce, v rámci které doporučujete, koho sledovat, Fail, což je myslím nejoblíbenější hashtag, nejčastější věc, která se vám děje i v běžném životě, a Facebook. Posuňme se od Twitteru dál, protože já už zase asi nestíhám. Mobilní aplikace. Operátoři loni říkali, že letos se prodá více smartphonů než ostatních telefonů. Se smartphonem přichází mobilní aplikace, přichází mobilní blogování, přichází mobilní reklama. Co knihovny a mobilní aplikace? Knihovny jsou většinou rády, když mají alespoň web, který se zobrazí na iPadu nebo na smartphone. Zatím nemůžeme moc, i když už jsem viděla nějaké knihovny, které měly třeba konkrétní mobilní verzi svých webových stránek nebo katalogu. Což je úplně jako fantastická věc dneska, jo, pro knihovny. To je věc, které prostě můžete směle smeknout. Nicméně ty mobilní aplikace nastupují a ty knihovny by to měly alespoň vnímat, když už nemají třeba peníze, čas, schopnosti, možnosti, cokoliv na to do těch mobilních aplikací jít. Nejvíce mluví o aplikacích, které využívají tzv. Augmented reality neboli rozšířenou realitu, kdy dáváte reálnému obrazu světa nějakou digitální vrstvu. IKEA udělá nějakou aplikaci, když si zobrazíte pokoj na displeji, dáte si tam jejich nábytek, vidíte, jak to bude vypadat, pak si to koupíte. Seznam oznamoval, že bude dělat aplikaci, která spojí databázy firmy.cz a mapy.cz, takže půjdete po ulici a vidíte, tady je nějaká kavárna, má hodnocení 4 z 5, dneska mají takové a makové menu, prokliknu si na webové stránky a tak dále. Napadá mě, a vás určitě doufám taky, strašně moc aplikací, které by se takhle daly vytvořit pro knihovny. Jak by se daly udělat augmented reality aplikace pro knihovny? Pro orientaci třeba v regálech, jo, když si namířím na jednu stranu a vidím, kde je jaká signatura, jo, třeba, jo, a spoustu dalších. Jo, takže nápady jsou, ale realizace ještě tak trošku pokulhává. My budeme ovšem rádi, když si knihovny zvyknou aspoň na QR kódy. QR kódy už jsou v České republice, řekla bych, že už docela běžné. Dneska ráno, když jsem si čistila zuby, všimla jsem si, že na obalu mého kartáčku je QR kód. Jo? Dokonce jsem už třeba v Moravské zemské knihovně viděla na jednom plakátu QR kód. To bylo teda na ten projekt o těch mapách, což je logické, je to takový pokrokový projekt. Ale normálně to nikde nevidíte, že by knihovny na plakát nebo na nějaké tištěné materiály nebo do knihovny, na regály nebo kamkoliv dávali QR kód. Přitom ten QR kód se dá přečíst už i z těch horších telefonů, nemusíte na to mít smartphone a je to krásná příležitost, jak něco sdělit na strašně malé ploše nebo jak někoho prokliknout do online prostředí, když si čte leták, kde se prokliknout nemůže. Takže QR kód bude asi první meta a jak budeme mít QR kody, tak budeme mít možná augmented reality aplikace. Další záležitosti spojenou s mobilama jsou geolokační služby. Jistě znáte Foursquare nebo Govalu, kdy sdílíte svoji polohu se svými přáteli. Pro knihovny je to strašně zajímavá věc, už jenom mít založené nějaké venue nebo spot ve své knihovně. Protože pak tam někdo může přijít a tuknout se tam a nasdílet to na Twitteru a na Facebooku, aniž byste pro to cokoliv udělali, tak to může vidět strašná spousta lidí. Že když já přijdu do knihovny, tak mám na Foursquare třeba, já teď nevím, 50 přátel, kteří budou vědět, že jsem v knihovně. Na Twitteru mám 800, nevím kolik, followerů, kteří budou vědět, že jsem v knihovně. A na Facebooku mám 450 přátel, kteří budou taky vědět, že jsem v knihovně. Že víc než 1000 lidí může přes jedno kliknutí vědět, že jsem v knihovně a může si i přečíst, co si o té knihovně myslí. Takže si o ní může přečíst, že si o ní myslím něco špatného, ale může si přečíst, že si o ní myslím i něco dobrého. Takže už jenom mít to venue je... Ne, že je 500, proč?
Dobrý, posuneme se dál. Jaké jsou další možnosti, kromě toho, že to vení máte? Můžete nabídnout nějakou specialitu na Foursquare, když máte autorizovaný účet, můžete za check-iny nebo pro člověka, který je tam starostou, nabídnout nějakou výhodu. Já jsem vypsala nějaké výhody, co mají zahraniční knihovny na Foursquare, že mají třeba zdarma flašku pití, nebo nějakou tašku, nebo mají gigovou flašku, nebo tam měli, myslím, nějaké tajné knihy. Dokonce existuje badge, bookworm bender, když se čekujete hodně na místě, které patří do té kategorie study, můžete dostat tady tenhle badge, který je svým způsobem taky tak trošku knihovnický. Zajímavé využití Foursquare je akce Jimmy Choo. Tady tyhle boty se propagovaly tím způsobem, že si založili na Foursquare účet a putovali po New Yorku a čekovali se na různých místech a psali různé typy. Úkolem lidí bylo ty boty dostihnout. To znamená, když ten člověk se na nějakém místě čeknul v určitém časovém horizontu, tak dostal ty boty zadarmo. A ty boty jsou jakože docela drahé. Takže asi tak jako 1800 lidí běhalo po New Yorku a lovilo ty boty, protože normální běžný Američan, na to špak Čech, si nikdy nemůže dovolit boty Jimmy Choo, pokud nejde do sekáče. Takže je zajímavé využití Foursquare. A konečně se dostáváme k Facebooku. Facebook nás nespasí, a jestli si to někdo myslí, tak si to myslí špatně, ale může nám hodně, hodně pomoct. Já sleduju na Facebooku skoro všechny české knihovny a obecně se dá říct, že až na pár výjimek mě ty knihovny hrozně nebaví. Dokonce, když jsem o tomhle začala přednášet, bylo to v září minulého roku, nebo předminulého, už je to rok a půl, nevím, jak dlouho to je, co jsem napsala diplomku, no prostě po diplomce, pak to nikdo najděte. Jsem začala říkat, ať si z těch profilových fotek na Facebooku začnou mazat ty baráky. Já nevím, jak jste na tom vy, ale já jsem na ty baráky extrémně vysezená. Jednak to vypadá všechno, když někdo nemá krásnou stavbu, jako Národní technická knihovna nebo kdokoliv, ale má takový ten běžný barák, kde ty knihovny běžně sídlí. Je to všechno stejné. Vypadá to, stejně tak může vypadat městský úřad, může tak stejně vypadat siročinec, i tak může vypadat, já nevím, nemocnice. Neřekne mi to o té knihovně nic a nabývám pocitu, že ta instituce je rezervovaná vůči mně, že je to prostě jenom barák, do kterého přijdu. Že není ke mně osobní. Když tam má třeba studijní vědecká knihovna v Hradci Králové, tam má tu knihovnici, tak ta komunikace na mě pod Prahově působí víc osobně. Když mi tam někdo dá zajímavou nějakou profilovku, nebo jak knihovna Polička si pravidelně měnila profilovky, tak tam měla nějakou kostlivce s čírem a já nevím co, tak to na mě působilo jakoby pod Prahově velice příjemně, než když se mnou pravidelně baví nějaký šedý nebo pískově žlutý barák, vyfocený, ještě špatně vyfocený na ten kompakt a přímo na hraní, aniž by to někdo upravoval. A další věc, založit si stránku. Národní knihovna byla nejúspěšnější českou knihovnou na Facebooku, která měla profil a měla 1500 přátel. Já jsem Národní knihovně několikrát psala e-mail. Proč má profil? Protože to porušuje podmínky užívání, bla. Národní knihovna mi nikdy nenapsala. A Národní knihovna teďka na Facebooku už neexistuje, protože Facebook dělal čistku a Národní knihovnu bez náhrady smazal. Všech 15 přátel šlo do háje, celá Národní knihovna, všechno, co tam vybudovala, všechny fotky, které tam měla, všechno je prostě pryč. A já říkám, dobře tak prostě. Dobrý příklad toho, že si ty profily fakt jako mají ty knihovny rušit. Problém na Facebooku je i to, že ti knihovníci nechcou pochopit, jací ti jejich uživatelé na tom Facebooku jsou. O čem svědčí i neustále propagování kurzů počítačové gramotnosti a tak dále. Vidíte ve statistikách, s kým se bavíte. Vidíte na té Facebook stránce, s kým se bavíte. Ačkoliv se to těm knihovníkům třeba opravdu, ale opravdu nelíbí, tak nemůžou se proti tomu stavit agresivně. Když mi tam někomu dám prostě odkaz na knížku a on mi tam potom někdo napíše, že knížka je trapná, já si půjčím film, už to mám stažené z úlož, to je jako pohoda, tak nebudu mu psát, ale víte, že je to prostě porušování autorských práv, že jste si to stáhl ilegálně a že ta knížka je přece lepší, protože to obsahuje mnohem více. Jo, na tohle prostě si nikdo nechytí, jo, nejedete na jejich vlně, tak jste úplně out. Jo, je třeba ty lidi poznávat a snažit se jim být vstříc, snažit se je pochopit. Co se týče mladých lidí, panuje obecné paradigma, že knihovna je nuda. Což taky dost často je.
Chodí tam hlavně, nebo do univerzitních knihoven chodí studenti kvůli rychlému internetu. Do veřejných knihoven chodí pro povinnou četbu. Nikdo se nechodí nikam na nic ptát. Z mnoha důvodů. Buď obecně platí třeba v té knihovně nějaké zažité prostě pravidlo nebo paradigma, že ta knihovnice se na to tak jako podívá. Jakože. A to se mě jako ptáš, že najdeš signaturu 658. A nebo jsou ti lidi prostě tak nadopovaní, že ti knihovníci jsou prostě nějací středoškoláci, které tam prostě někdo nasekal a čtou si tam ty knížky na těch pultech, vůbec nepracují, tak co bych se ho na něco ptal. Co nejsem schopný najít do 5 sekund na webu, to neexistuje. První věc, mít dobře optimalizovaný web, mít přehledný web, správnou architekturu webu. Ne každý si to může dovolit. Veřejné knihovny na to nemají lidi, univerzitní knihovny nemají vlastní weby, musí se podřizovat univerzitě. Takže jako co s tím uděláte? Nic s tím neuděláte, tak oni na těch webových stránkách nic nenajdou, takže to prostě neexistuje. Jak s tím bojovat? Můžete s tím bojovat právě marketingem. Výhoda knihovny je, že má poměrně jakoby dobrou cílovou skupinu. Univerzitní jsou na tom ještě lepší, protože ti jsou konkrétně opravdu malá buňka. Veřejné knihovny ale mají lidi, kteří mají hodně společného. Bydlí v jednom městě, chodí do stejných kaváren, chodí do stejného kina a tak dále a tak dále. Mají hodně společného. A i přesto, že je můžeme chápat jako jednu velkou cílovou skupinu, která má nějaké společné znaky, tak je každý z nich jiný. A ty individuality je nutné respektovat, protože na těch individualitách a na tom one-to-one marketingu se buduje celý ten brand, celá ta značka, celý ten marketing. To, že konkrétním lidem vycházíte vstříc. Jo, když někdo prostě neumí anglicky, tak ho nikdy nepřesvědčím o tom, že ta databáze je dobrá, protože on do ní nikdy nepůjde, protože rozumně nebude. Takže to budu směřovat na někoho jiného, třeba na borce Tomáš Šelná kupra na zdi, protože předpokládám, že se na ten seriál dívá. Ten seriál je v angličtině, předpokládám, že je tak nažavený, že už si ani nečeká, až někdo přiloží titulky, dívá se na to v angličtině. Teoreticky by tady tu databázi mohl zvládnout. A tak dále. Jo? Využíváte těch individualit a snažíte se v ním dostat nějaký marketing. Tohle už rychle přelouskám, protože jsem na tom časově špatně. Jo? Já jsem tady vzala nějaké ukázky toho, jakým způsobem vedu propagaci na Facebooku univerzitní knihovny. Jednak distribuju důležité informace, ale snažím se ty důležité informace distribuovat v nějaké zajímavé formě. Informuju na tady tomhle slajdu, informuju o tom, že je nějaká meziknihovní výpůjční služba, jakým způsobem funguje. Informuji formou videa, které jsem vytvořila. Je to animované video. Dál informuji třeba o tom, že bude změna otevírací doby, což nikoho, kdybych to napsal do textu, tak to nikomu nezajímá. Takhle to dám prostě do nějakého obrázku a někdo mi tam napíše, jste nejlepší, poster na vánoční otvíračku knihovny máme jenom ve Zlíně. Tohle je úplně status za 100 bodů plus 50 navrch. Protože to vám zase strašně pozitivně ovlivňuje tu třetí osobu, která vám tam přijde a řekne si, normálně by si toho posteru nikdy nevšimla, a teď si řekne, to bude ve Zlíně, dělají prostě ty postery na takové blbosti, jako je otvíračka. Super. Tady máme ty kondomy v té knížce, ten nejúspěšnější status, 182 lajků. Já když jsem to našla, tak jsem si říkala, že to tam prostě jenom hodím, protože je to vtipné. A že se na tom nahážou nějaké interakce a ti lidi to budou mít rádi. A pak jsem přemýšlela, jaký tam dám status a nakonec jsem tam dala status. Vážení uživatelé, prosím, abyste si před vrácením výpůjček zkontrolovali knížku, jestli tam nemáte žádné záložky. Zajímavé je, že 2 týdny po tady té akci, pak to teda vyšumělo, 2 týdny po této akci si všichni kontrolovali na pultu knížky, jestli tam v té knížce něco nenechali. Naprosto nechtěný efekt. Jako super, že to dělali. Zase škoda, že nechodili na nějaký ten skopus a tak. Ale tak jakože dobré, aspoň ty záložky. Jo, bylo to úplně nechtě, fungovalo to a poučilo mě to o tom, že tady tahle forma sdělení prostě funguje. Jo, a ať tam napíšu cokoliv, tak jakmile jsou tam ty kondomy, tak to prostě funguje. A další věc je komunikace. Je obrovská výhoda, když s knihovnou někdo komunikuje přes ten Facebook, píše na zeď. A povinností knihovny v takovém případě je tomu člověku pokud možno co nejdříve odpovědět. Je strašně moc facebookových stránek knihoven, kde jsou nezodpovězené statusy, nezodpovězené příspěvky na zdi.
Jo, prostě to tam visí, vypadá to blbě, ten člověk pak už se znova nezeptá, když mu na to neodpovíte. Další věc, tu dělám třeba jenom pro image. Vyloženě jenom pro image sdílím oblíbené písničky nebo nějakou hudbu na Facebooku. Ničemu mi to není jako knihovně, o ničem tím neinformuju. Prostě sdílím, v pátek řeknu, máme před sebou víkend, tak ať to prostě přežijem, hodím tam nějakou písničku. Nebo v neděli večer sedím doma a prostě v neděli večer hodím nějakou písničku na Facebook stránku knihovny. A dělám to jenom a jenom pro image. Stejně tak jsem založila rádio. My máme, nebo jsme měli, nebo jakože pořád máme, ale teď už jsme to opustili, rádio, kde 4-5 mojich kolegů si založilo vlastní stanici, kde si nahrálo vlastní hudbu a udělali si vlastní rádiovou stanici. A ti lidi to mohli poslouchat a mohli napsat k tomu nějaké komentáře, co by tam chtěli přidat a tak dále. Zase to tak knihovně bylo úplně ničemu a zase jsme to udělali jenom na efekt a jenom pro image. No a udělali jsme to taky pro sebe, třeba jako ředitel, který tam má taky stanici, tak ten to pravidelně jakoby poslouchá sám a my to taky jakoby sami posloucháme a ti studenti mají možnost dělat to samé. Další věc je plnit sliby. Já jsem publikovala kalendář, kde byli zombíci v knihovně, někdo mi napsal, tak vyfoťte vlastní kalendář a já jsem napsala, super, tak nám sešlete fotografa a on napsal, já jsem fotograf. Takže jsme se domluvili a nafotili jsme kalendář. A ten kalendář, byla to rychlá akce, jenom online, tady vidíte, že má nějakých 25 000 zhlédnutí, ale to je opravdu jakoby otevření toho kalendáře, ne skutečné prohlížení, jo? To je, potom těch prohlížení bylo méně. A potom jsme to prostě vytiskli a poslali jsme to pár partnerským knihovnám, jenom tak prostě pro efekt, jakože jsme si na ně vzpomněli a neposíláme jim jenom PFko, ale posíláme jim nějaký vánoční dárek. A další věc je být připravený na spontánní akce. Já jsem sdílela to video, co má čtenářství knihovna, kde oni tam měli to nebojte se do knihovny, nebo i do knihovny, jak tam byly ty regály a taková ta hororová scéna. A já jsem psala, my máme taky regály prostě v tom depozitu. A někdo přišel, jo, fakt to bych chtěl vidět. A říkám, tak přijďte na exkurzi. A oni mi napsali, jo, tak kdy můžeme přijít. A říkám, přijďte zítra o 5. A říkala jsem si, to nikdo nepřijde prostě, že to tam píšete jenom tak, aby byla nějaká odezva. A volá mi kolegyně z vrchu a říká, ty prosím tě, máš tady nějaké lidi na exkurzi? Říkám, na jakou exkurzi? No nevím, na nějakou exkurzi. A tak 4 lidi prostě přišli na tu exkurzi, tak jsme zkoušeli, jestli nás ten regál zabije. Jsme se tam fotili, jo, oni zkoušeli zabít svoji knihovnici, ještě si ji u toho fotili. A udělali prostě, dohodili si to na Facebook, nazdíleli to svým kámošům a pak napsali knihovně, že se jim to líbilo. Zase parádní akce. Zabralo mi to všeho všude 10 minut, co jsem mi tam v tom depozitu nechala a nechala jsem se tam zavírat mezi ty regály. Ale zase to mělo skvělý efekt, jo? Vytvořila jsem si nějaký individuální vztah s těmi 4 lidmi, co tam přišli, takže už jim teďka říkám ahoj, když je potkám, protože vím, jak vypadají. A jednak oni to rozšířili mezi své přátelé. No a ten poslední výsledek toho, čeho chcete dosáhnout, je, že vám někdo řekne, že to je prostě boží to, co děláte. Jo, a to vás prostě nakopne dál a děláte to dál a baví vás to a musí vás to bavit, protože jak někdo dělá ten marketing prostě povinně, podle nějakých příruček, tak to nemyslím si, že může dosahovat tak dobrých výsledků jako člověk, který se o to opravdu zajímá. A já to vidím na sobě, když dělám pro nějakou komerční stránku, dělám třeba pro nějaký který je mi úplně ukradený. Ježišmarja, ty to zase natáčíte. Již nepíšte to do těch blogů. Já nemůžu přijít o klienta. Ne, tak jakože něco, co mě méně zajímá, tak jako jasně, jakože dělám to na nějaké úrovni, na úrovni, kterou to dělají jiné agentury, ale pak mám na druhou stranu zákazníka, knihkupce, který vydává knížku, která se mi líbí a na kterou se těším, až si přečtu, tak potom ten marketing a vypadá úplně jinak. Mám na to chuť a vymýšlím nové věci a jdu do toho. A knihovna mě baví a proto tu knihovnu dělám. A už jsem úplně přes limit, takže se s vámi rozloučím. Jakékoliv dotazy můžete směřovat na e-mail, můžete mě sledovat na Twitteru. Tak to je všechno, děkuju.